Je to necelý měsíc, kdy na hradbách stály trubači a troupili na šoufáry. Byl den troubení. A ten ohlašoval konec kalendářního roku podle izraelského židovského kalendáře. Byla to vzpomínka na židovskou tradici, která se týká stánkus svátku stánku. Jsem to přehodil? svátku stánku, týdenní svátek, který končíval dnem smíření. Tím končil kalendářní rok a začínal nový. Patrně i tento moment oslovil naše průkopníky, že zřídili, zavedli tradici modlitební týden. Kdy máme možnost taky celý týden se setkávat, být spolu víc než jindy, přemýšlet, diskutovat, modlit se spolu. Bratři z vedení vašeho sboru mi umožnili, že nebudeme v tuhle chvíli číst přednášku, která je připravená pro dnešní den, ale že mám možnost oslovit vás z vlastní inspirace, kterou jsem přijal od Pána Boha. Tak věří. Ten příběh, který jsem vyprávěl dětem, byl zaměřený na téma dnešní přednášky. Bible jako boží slovo pro náš život, jako reflektor, baterka, která nám svítí na cestě života. A tak to, co vám chci teď nabídnout, je možná taková moje reflexe, takové ohlédnutí se. Protože židé byli vybízení právě v tom týdnu svátku stánků, aby nejenom byli spolu, ale aby se ohlédli za ten rok, který je za nimi a přemýšleli a vyznávali. Protože pak přišel ten velký den smíření, kdy s jednou za rok vešel do té druhé části stánku nebo chrámu. To své zamyšlení, úvahu, kázání, nevím, jak to pojmenovat úplně přesně, chci začít jednou vzpomínkou. Pamatuji se na jedno kazatelské setkání, kde nám přednášel jeden bratr, byl ze zahraničí a přiznám se, že mě velmi inspiroval tím, co tam vyprávěl a vzpomněl tam taky jednu takovou epizodu ze svého mládí, když byl ještě studentem. Byl na teologické škole a o prázdninách měli povinnost určité množství hodin prožít v terénu jako knižní evangelisté, jako knižní kolportéři. Vyfasovali ten kufřík s knihama nějakého zkušenějšího kolportéra a vyrazili dveře od dveří. Než ten moment nastal, tak měli přípravu. Dneska bychom řekli marketingové školení. Prostě, jak se u těch dveří chovat, co tam říkat. Protože nejdůležitějších podle psychologů je prvních tři až pět vteřin. Pro ty za těma dveřma, jestli ty, kteří jsou přede dveřma, pustí dovnitř nebo jim vůbec budou naslouchat. A on to tak trénoval, tak trénoval, tak se snažil, že jak měl z toho takovou vnitřní trému až stres nebo nervozitu, tak se mu u jedněch dveří stalo. Když zazvonil, poodstoupil ty dva, tři kroky a ty dveře se otevřely, tam se otevřela, objevila paní domácí, a on říká: Dobrý den, dovolte mi, já jsem Petr Novák a rád bych vám řekl, že vážně přemýšlím, kdo vlastně jsem. Tak se mu to chudákovi už popletlo v té hlavě, jak byl školený na to, že tam přesně musí za těch prvních několik vteřin říct to důležité o sobě. Dovolte mi, abych vám řekl, že vážně přemýšlím o tom, kdo vlastně jsem. Já si dovolím říct, že ta spletená otázka je velmi důležitá otázka pro můj a tvůj život. I my bychom z času na čas se měli zastavit a zapřemýšlet nad tím, kým vlastně jsme nebo kdo jsem. Děláte to taky někdy? Děláte to rádi? Žijeme a vnímáme to velmi dobře, už to tady i zaznělo, že žijeme ve velmi rychle měnícím se světě. Svět je opravdu hodně jiný, než byl ten, když vzniklo před dvěma tisíci lety křesťanství. Ale také svět je hodně jiný, než byl v době, kdy vznikla naše církev před 155 lety. Nevím, jestli máte rádi zrcadlo, jestli se rádi ráno díváte do zrcadla. To je dobré občas se podívat, než vyrazíme mezi lidi. Vybavuje se mi jeden takový bonmot Heleny Ružičkové, už nežijící české herečky, takové nepřehlédnutelné dámy. A ona říká, no, já ráno, když přijdu do té koupelny a podívám se do toho zrcadla, tak si řeknu, no, neznám tě, ale umeju tě. Jeden náš učitel na mém semináři, nebo můj, nepřivlastňuju si, na semináři, kde jsem měl možnost studovat, nám říkal takový obraz, taky Bonmot, říká, ono je dobré z času na čas vzít to rodinné stříbro a vycizelovat ho, aby se znovu krásně lesklo a přinášelo krásný odraz. Taky to děláte, že doma občas utíráte prach? Občas cizelujete to rodinné stříbro? Je to velmi důležité, aby nezašlo. Teď je to obraz, je to jenom Bonmot toho, co i jako křesťané, jako adventisté bychom měli z času na čas udělat. Naše církev vznikla ve Spojených státech na východním pobřeží, kdy tam už byla demokracie. U nás bylo ještě Rakousko-Uhersko, byl to rok 1863, ale na polích pořád dřeli otroci, na prérích umírali indiáni a také vypukla bratrovražedná válka jihu proti severu. To je dobové pozadí vzniku naší církve. Velkoměsto tehdy čítalo 25 až 30 tisíc lidí. Když Ellen Whiteová píše o velkoměstě, tak má na mysli tenhle počet lidí. Dneska je to tak s okresní město, vidíte, 25 až 30 tisíc lidí. Jinak to byly rozlehlé pláně a sem tam nějaká farma, usedlost. Když vznikala naše církev, tak také vznikly světkové Jehovovy, Mormoni, církev bratrská, měli jsme tady Romana Touška a celá řada dalších, protože probuzení, které bylo v první polovině 19. století, nebylo jenom za mořem v Americe, ale bylo také v Evropě. V Americe těmi iniciátory probuzení byli farmáři, byli prostí lidé. V Evropě to byli páni doktoři teologové, taky zajímavé. Helen Harmonová, tak se tehdy jmenovala, mělo něco kolem 15-17 let, se scházela s partou jen o trochu starších kamarádů, studovali Bibli, modlili se, hledali a založili církev. Elen nikdy nepoužila kartáček na zuby, nechodila s igelitkou do Teska nebo do Albertu nebo do Kauflandu, nejezdila vlakem ani nepoužívala úžasné plastikové nádoby a příbory, kterými je dnes zamořený celý svět a oceány. Život na venkově se točil kolem čtyřech ročních období. Ti lidé farmařili a tak, když ráno vstali, začínali společně jako celá rodina. Sešli se u stolu, najedli se, otevřeli Bibli, přečetli několik veršů, něco si k tomu pověděli, pomodlili se a vyrazili do práce na pole. V poledne se vrátili na oběd, to se opakovalo a pak to též bylo při večeři. A tak to bylo stejné napříč Všema církvema. Tak to dělali všichni, protože všichni byli křesťané. Ti, co zachovávali neděli, v neděli nepracovali, protože byl také den odpočinku a tak to chápali. Oni všichni v té době zachovávali uctívání neděle. Bibli četli trochu jinak než my. Neměli kontext, ale četli verš po verši a nakázání do kostela chodili pro informace. Proto tam vydrželi sedět, dvě až tři hodiny, ale nezřídka i pět až šest hodin trvala kázání. Neměli noviny, internet, knihy, televize, rádio, to neexistovalo. Umíte si to představit, kdybych já tady stál dneska 3, 4, 5, 6 hodin, abyste mě měli poslouchat? A to z nás neměli takhle pohodlné židle, jako jsou tady. Byly dřevěné lavice, ze kterých já za chvíli bolí záda za půl hodiny. A oni to dokázali. Když kolikrát přemýšlím, co se dnes děje při mém kázání ve vašich hlavách, co vám běží myšlenkami, co se děje s vámi, tak si uvědomuji i sám, pokud jsem posluchačem kázání, že v podstatě my dneska asi úplně nehledáme informace, veďte. Já myslím, že dneska informací je dost a máme je na dosah. Častokrát mladí lidé, když kážu, tak mají otevřené své tablety nebo mobily a kontrolují si, jestli to, co říkám, je pravda. Vygooglí si to okamžitě a zkontrolují nějaký příběh, nějakou historku, ilustraci, tak okamžitě, ale také text si můžou přečíst v mnoha překladech. Dokonce si to můžou porovnávat s řeckým překladem, hebrejským, jestli to tak opravdu je. To se dnes děje. Lidé nejdou do zhromáždění kvůli informací. Proč to všechno říkám? Vážně přemýšlím nad tím, kým vlastně jsem. A modlíte v mě týden, který dnes začíná, a on je nasměrovaný na Bibli, na tuto knihu. Abychom ji vzali vážně, abychom přemýšleli, co mě ta tolik vzdálená kniha, napsaná před dvěma a více tisíci lety, může říct v roce 2018. A může vůbec něco říct? A tak mi běží před očima scéna, kdy Ježíše po výslechu Kajfáše a Náše odvlečou chrámová stráž k Pilátovi. Čekají, až začne ráno svítat, aby ho nebudili moc brzy, a pak mu ho přivedou s tím, že chtějí, aby nad ním vynesl rozsudek smrti. Pilát to nebyl hlupák, to byl vzdělanec, to byl právník. To byl člověk vzdělaný v římském právu. A když vyjde před ten dav lidí po výslechu Ježíše a řekne: To je nevinný člověk, proč chcete, abych ho nechal popravit? A oni křičí: Ukřižuj, ukřižuj! Tak znovu má o čem přemýšlet a znovu se mu to honí hlavou. A pak se ptá přímo Ježíše, má s ním rozhovor, asi nejdelší zaznamenal Jan. A pak tam je takový moment, kdy Ježíš říká: Já jsem se proto narodil a proto jsem přišel na svět. Abych vydal svědectví pravdě. Každý, kdo je z pravdy, slyší můj hlas. A pilát řekne: A co je vlastně pravda? Co je pravda o tom, kdo já vlastně jsem? Co byla pravda o tom, kdo byl Ježíš? Protože na to se pilát Ježíše ptá: Kdo ty vlastně jsi? S kým mám tu čest tady? přiznám si, že tahle otázka mě není úplně lhostejná, když se setkávám s lidmi, které mi nějakým způsobem Pán Bůh posílá do cesty. Kdo já vlastně jsem? I koho představuju těm lidem? Oni vědí, že jsem křesťan, dokonce kazatel, ale koho já jim představuju? Tím, co říkám, jak se chovám? A jak to působí v myslích těch lidí? Co to v nich vyvolává? Kdo dneska třídí to, co je pravda? Co je skutečná pravda? Experti, teologové, politologové, sociologové. Jak hodně pro nás jsou důležití naši přátelé, ti lidé kolem nás. A já teď prosím vás nemyslím lidi z církve, kam sobotu co sobotu chodíme a třeba ve středu se potkáváme na modlitevních setkáních, ale teď mám na mysli lidi, kteří žijí kolem nás, v té naší sociální pavučince, sousedé, příbuzní nekřesťané, nevěřící, kolegové v zaměstnání, spolužáci ve škole, lidi, které potkáváme v obchodech, na úřadech, na poště, na pumpě, prostě ti lidé, kteří tady kolem nás žijí. My nežijeme ve vzduchoprázdnu. Svět je velmi malý. A přestože Havířov svýho času mýval kolem 100 tisíc, to už asi není úplně pravda dneska. Možná ani neměl, já nevím, už to nepamatuju, ale i 100 tisícové město je jedna větší vesnice. Nepočase zjistíte, že všichni se všema nějakým způsobem se znáte, nebo někdo někoho zná a vy znáte ho, a pak najednou zjistíte, že tady nežijeme jako anonymní kdosi na pustém ostrově. Prostě jsme tady a ti lidé chtě nechtě nás pozorují, přemýšlí o tom, co my jim říkáme, jaké svědectví jim vydáváme o své víře, o svém Bohu já jsem si uvědomil, že ti lidé kolem mě mě velmi mohou pomoct při hledání odpovědi na otázku, kdo vlastně jsem. A mohou to být katolíci, evangelíci, husité, ale mohou to být také ateisté. Mohou to být lidé rozvedení nebo žijící jako kohabitující na hromádce, jak se říkalo, ale mohou to být taky gejové nebo lesby. Ti lidé tady jsou kolem nás a jsou naši přátelé a oni mě, nám, tobě nastavují zrcadlo. Věříte tomu taky tak? Nebo se pletu? Zeptám se jinak. Jsou mezi vašimi přáteli dobří lidé? Já mám kolem sebe spoustu krásných lidí, kteří mě velmi inspirují v mém adventistickém křesťanství. A oni vůbec nejsou adventisté. A já jsem vděčný, že mě pán Bůh poslal do cesty. Že ti lidé mě mohou nastavit to zrcadlo, jak já vlastně tu svoji víru prožívám prakticky. A já už jsem říkal, že ta dnešní doba je hodně jiná, než když vzniklo křesťanství, ale také hodně jiná, než když vznikl adventismus nebo církev adventistů. Když si vezmete, že za uplynulých dneska už víc než 100 let se celý svět a hlavně Evropa úplně radikálně změnila. První velká válka. 20 let poté přišla druhá světová válka. Pak přišla studená válka a dneska žijeme v 21. století v epoše další války, a to je ta teroristická. A to nesmírně přenastavilo myšlení lidí. Ti lidé dneska myslí jinak, než v době, když tady žila přes 150 lety Ellen Whiteová a kdy zakládali církev. Opravdu, to myšlení je úplně jiná. A to už jsem nemluvil o totalitách, o holokaustu a dalších hrůzách minulého století, které se silně dotklo myšlení lidí. Proč to říkám? Protože mě vůbec není lhostejné to, že se nám na jihu Čech třeba nedaří být nějakým způsobem lépe efektivnější v oslovování lidí evangeliem. Nevím, jak se to daří vám tady v Havířově, ale nám v Budějcích a v Krumlově, ve Vyšáku a v Jindřichově Hradci, kde sloužím, se nám to moc nedaří. A přemýšlíme, jak ti lidé vlastně přemýšlí a co my jim přinášíme. Jste pro nás tak drahé a vzácné knihy Bible. Častokrát mám dojem, že nejenom mně, ale hlavně těm lidem, ta kniha je tak vzdálená, že popisuje něco, co se odehrálo strašně dávno, úplně v jiném kontextu, v jiné době lidí. Dám to na příkladu. Rodič, který přišel o dítě a díval se do hrobu na jeho rakev, čte Bibli úplně jinak, než rodič, který o dítě nepřišel. Člověk, který je v posledním stádiu rakoviny a umírá, čte by byli úplně jinak než zdravý člověk, který neví o nějaké nemoci, kterou v sobě má. Ti, co museli odejít z domu nebo o všecko přišli, když slyší o křesťanství, o milujícím Bohu, tak uvažují úplně jinak než my. Tak jak vás znám, tak vím, že mnozí z vás fungujete v Adře jako dobrovolníci, taky dlouhá léta spolupracuju jako dobrovolník, jako ten spící blanický rytíř, když je potřeba, tak vyrazíme a jedeme pomáhat. Poslední taková akce naší české mládeže, kde jsem sloužil před 8-10 lety, byla pomoc v zatopených jeseníkách, ale ne ve městě, ale tam ve vesničkách Bernartice a okolí. Prožil jsem tam měsíc jako koordinátor a mnozí z vás víte, o čem to je. Když jste u lidí, kterým během to byl rok 2009 a od roku 1997, kdy přišly první záplavy do roku 2009, to bylo 12 let. Během 12 let jim velká voda třikrát vypláchla dům. A vy tam sedíte u těch lidí, pláčete s nimi, nasloucháte jim, a ti lidé úplně zoufalí, třeba ještě i ta rakovina u toho byla 70 plus věk, a ti lidé pláčou, naprosto vzdávají život a říkají, nemá smysl žít. A v tu chvíli si říkáte, a co takovému člověku já můžu říct? Nic, jenom sedím a pláču s ním, protože tam nejde vůbec nic říct. A to jsou takové momenty, kdy najednou přemýšlím, proč nás tady Pán Luch vlastně má? Jaké máme poslání? Kdo jsme? Jasně, adventisté sedmého dne, to je jasný, to máme v názvu. Adventisté, tedy čekatelé, a sedmý den, ten je důležitý, protože to ti naši průkopníci objevili a my jsme to přijeli a jsme za to vděční. No jo, ale máte to možná taky tak. Já mám řadu přátel v jiných křesťanských církvích, pro které je sobota den odpočinku podle Bible. Přestože chodí v neděli na zhromážení svých církví, přesto šabat, šálom, mě posílají pozdravy v messengerech a v sms -kách. Pro ty lidi je důležité dokonce i koše rýdelníček, protože jsou to přátelé Izraele. A oni pochopili, že to, co Bůh dal si v 3. Mojžíšově 11. kapitole, je taky důležité. Já jsem zjistil, že pro ty lidi je i důležité umět hospodařit a být štědří. E, fungují na desátkovém systému. A celá řada dalších věcí. A já najednou přemýšlím, co já jim vlastně mohu nabídnout těm lidem kolem nás. No, hodit lano a přetáhnout je k nám do cyklu. Pardon, že to teď řeknu takhle expresivně. To se ode mě čeká. A já se přiznám, že na to ani nemám častokrát odvahu, protože ty lidé mi říkají, ale já jsem v mé církvi důležitým poslem. Pán Bůh mě dal toto poslání, které mám předávat těm lidem kolem mě. I v tom vnímám, že jako doba se posunuje. Mám tady pozdačený jeden příběh, který jsem kdysi četl. Odehrálo se to někdy kolem roku 1972. Jeden z těch amerických vojáků, mladíků, se vrací po zranění domů do Ameriky z Větnamu a ještě než docestoval domů, tak z hotelu, kde byl ubytovaný po příletu, telefonuje svým rodičům a komunikuje s nimi. Oni byli celý nadšení, že je potkalo to štěstí, že jejich sen se vrátil a jede domů, že nezahynul v té válce ve Větnamu. Ale on se rozhodl, že si své rodiče otestuje. A vymyslel takový zvláštní způsob. Poté, když se uvědomili rodiče, že se syn vrací domů, tak on říká: Ale já mám na vás ještě jedno takové přání nebo takovou prozbu. Nejsem sám. Mám tady kamaráda, který nemá kam se vrátit. Nemá rodiče, byl nějakého děcáku. A já bych moc rád, aby ten kamarád k nám přijel taky. Na druhém konci takové ticho. A pak, no. Jako, myslíš to jako vážně? Jo, myslím to vážně. A to není všecko. Ten kamarád byl vážně zraněný a nemá nohu. Mina mu utrhla nohu. Aha. Uh -huh. A to taky ještě není úplně všechno. A taky eh, granát mu utrhl kus ruky. Takže je to vlastně invalida. A opět na konci toho telefonátu toho drátu na druhé straně Opět ticho, tam se ti rodiče radí a pak říkají: Víš, nechceme nějak být proti tobě nebo proti tomu tvému kamarádovi, ale chceme tě poprosit, aby si na něj pokud možno co nejrychleji zapomněl, protože on se nám nehodí do života. Ten tvůj kamarád. Tady fakt, ne, že bychom měli malý dům, ale tady pro něj není místo. A když to ten mladý muž uslyšel, tak zavěsil. A pak, pak ty rodiče dostali zprávu, že jejich syn, který už byl na cestě domů, spáchal sebevraždu. A skočil ze střechy toho hotelu, odkud jim telefonoval, protože on mluvil o sobě. Neměl nohu, neměl ruku a sondoval jeho rodiče přijmou v tomhle stavu. Takových příběhů je hodně, život je píše. Já jsem vděčný, že tady mám tuhle knihu. A v té knize je takováto zpráva. Vaše srdce, ať se nechvěje úzkostí. Věříte v Boha, věřte i ve mne. V domě mého otce je mnoho příbytků. Kdyby tomu tak nebylo, řekl bych vám to. Jdu, abych vám připravil místo. A odejdu-li, abych vám připravil místo, opět přijdu a vezmu vás k sobě, abyste i vy byli tam, kde jsem já. Já jsem vděčný, že od něj nikdy neuslyšíme větu, tak na toho kamaráda raději zapomeň. Víte, naše země je takové bojiště. Jako třeba ve Větnamu, v Koreji, druhá světová válka po celém světě, první taky. A je to bojiště, kdy všichni jsme nějak zranění. Častokrát to statečně maskujeme na venek, ale jdeme si životem svými, se svými zraněními. A úžasné je, že tady je někdo, kdo říká, mě na tobě velmi záleží. Já ti připravuju místo, kde tě vezmu a kde tě i vyléčím. Kolem nás jsou lidé, kteří jsou zranění. My v Českém združení řešíme takový docela problém, v tom, že neumíme oslovovat mladé lidi. Statistiky říkají, že člověk ve věku mezi 15. a 25. rokem je nejsnáze oslovitelný, aby konvertoval třeba od ateismu ke křesťanství. Od 15. do 25. let. To je střední a vysoká škola. V Českém sdružení máme co co a 200 studentů na středních a vysokých školách, a pouze čtyři z nich jsou konvertité. 200 a čtyři. To jsou mladí lidé, kteří přišli z venku a uvěřili. Těch 196, to jsou děti našich rodičů, kteří žijí třeba už jako třetí, čtvrtá generace ve společenství naší církve. A to je něco, co je pro nás takovým důležitým předmětem modliteb. I toho týdne, který je teď před námi. Za to se chceme modlit. A hledat způsob, moudrost od Hospodina, jak se přiblížit tady k těmto lidem. Měl jsem možnost před třemi lety být na 60. zasedání generální konference v San Antonio v Texasu. Hodně zajímavé, mnoho zkušeností jsem získal, ale přiznám se, že v jednom jsem tam prožil určité zklamání. Nebojte se, nebudu mluvit o ordinaci žen. Mé zklamání by plynulo z toho, že v roce 2010 tehdejší administrativa, Generálního, teda předsedy generální konference, vyslala signál, že do pěti let, do roku 2015, se pokusí omladit administrativu a více přizvat mladé lidi i k rozhodování v církvi. K tomu, aby byli víc zapojení. A já jsem v roce 2015 v San Antoniu nezažil zkušenost, že by se to naplnilo. Pro mě to je opravdu zklamání, protože to, že my tady v České republice, vy na Moravě, my v Čechách, přemýšlíme, jak být srozumitelní, jak být zvěstní pro ty lidi, kteří jsou kolem nás. A to, že to neumíme, mě velmi trápí, protože kus svého profesního života jsem vždycky znovu pracoval s mladými lidmi, s mládeží, s vedoucími mládeže, s vedoucími Pathfinderu a. Vím, že jsme se školili a vzdělávali k tomu, jak dobře sloužit našim mladým lidem dovnitř, do církve. A třeba i přizývat naše kamarády na různé akce, ale nám v Čechách se to nějak moc nedaří. Je nám z toho smutno. A když se díváme dopředu, co bude za 10 let, za 20 let, za 50 let, bude-li svět světem, tak ty prognózy nejsou moc příznivé, aspoň pro nás v Čechách. <kým> Je nějaké řešení? O čem je vlastně adventismus? Je to důraz na ty dogmata, těch 28 dogmat víry? Zjistil jsem, že v 25 se překrýváme s těmi ostatními církvemi, které jsou kolem nás. Jenom v těch asi třech, čtyřech jsme trošku jiní. Ježíš při té poslední večeři, kdy je vyzývá, aby se nechvěla jejich srdce, tak chvíli předtím říká: Podle toho všichni poznají, že jste moji učedníci. Budete-li mít lásku jedni k druhým? Při příležitosti, když pláče nad Jeruzalémem a mluví o jeho konci a také o konci světa, tak tam taky zazní věta, to je u Matouše ve 24. kapitole. Přijde čas, kdy se rozmůže nepravost a ustydne láska mnohých. Jak si to vykládáte tady, to spojení? Rozmůže se nepravost a ustydne láska. My jsme před chvíli diskutovali v sobotní škole o tom, jak ty prvotní círky byly na každý den spolu a bylo jim spolu dobře. Jedno ze znamení poslední doby, chcete-li, je, že ustydne láska mnohých. A to je o mezilidských vztazích. Pavel v dopise Římanům napíše: Nikomu nebuďte nic dlužní, protože být zadlužený to vůbec není medové, to není moc příjemný život. A pak dodá: Jedině, abyste se navzájem milovali. Nikomu nebuďte nic dlužní, jenom to, abyste si projevovali lásku jedním k druhým. Statistiky říkají, že z naší církve ty děti, které se nám narodí mezi námi a vyrůstají, když dospějí do dospělého věku, tak 50 až 80 z nich odejde mimo církev. Ne od Pána Boha, ale z té církve pryč. To je vysoké číslo. A přemýšlím a za to se modlím, aby ty děti, které kolem nás vyrůstají, viděli naše dobré vztahy. Podle toho děti poznají, že jste moji učedníci, když vy budete žít v hezkých vztazích. Já vím, je krize manželství, je krize rodiny, je krize společnosti, krize všeho, prostě těch krizí už je tolik, jak před lety nebyla žádná. A, a, v tom my tady žijeme. V tom je ten svět úplně jiný, než když Ellen Whiteové harmonové bylo 15-17 let. Věřím, že žijeme v poslední době a, a hledám cestu, jak, jak být užitečný těm lidem, nejenom v církvi, ale těm lidem kolem. Chtěl bych těch několik myšlenek, které jsem si dovolil nastínit na úvod toho modlitebního týdne, ukončit dvěma citáty. Jeden autor neznámý, nevím, někde jsem ho kdysi objevil. Lidé zapomenou na to, co jsi říkal na to, co jsi udělal, ale nikdy nezapomenou na to, jak se s tebou cítili. Pán Bůh nám dal někde do mozku takové senzory, které si velmi dobře pamatují na to, jak jsme se s kým cítili. Tomu se říká vzájemná chemie. A od toho potom i my odvozujeme to, jestli s tím člověkem se zase rádi vidíme, nebo jenom ho povinně pozdravíme. Moc vám přeju, Havířovskému sboru, společenství, aby se tady lidé vždy znovu cítili dobře a chtěli se sem vrátit. Ale aby i vy jste mohli být těmi, kteří když přicházíte mimo tady, Roman to krásně řekl, základnu. <laughs> Cítky baterské mají základnu. Tam, kam se vrací nabíjet baterky a pak v těch baterkách nabitých vyráží ven prostě. A já věřím, že to tady máte taky tak stejně. Tak vám přeju, aby se lidé s váma cítili dobře. A na to nikdy nezapomněli. A pak ještě jeden citát, ten je uh, připisovaný Augustínovi, který žil v 6. a století, velký křesťanský myslitel té doby. Kaž evangelium. A když bude nejhůř, použij i slova. Kaž evangelium. A když bude nejhůř, použij i slova. Amen.